Ahoj, děti, podíváme se na stranu 24. Je nadepsána příklady k procvičení. S takovými stránkami jsme se už setkali a vy víte, že na takové stránce všechna cvičení řešíte samostatně a já vám už toho moc nevysvětluji, jenom vám ukazuji řešení. Tak se pojďme podívat na první cvičení, no a dejte se do práce, přerušte video. Máte vypočítáno, takže nejdříve jste si přečetli zadání. Vypočítejte, udělení proveďte zkoušky správnosti. Čili je tady napsáno, že až udělení, tohle máme sčítání, ale vy si můžete tu zkoušku správnosti udělat už i u sčítání. Jak se dělá? Obráceně od výsledku odečete jeden sčítanec a měl by vám vít, mělo by vám být toto číslo. Tak se podíváme na řešení. Takže první příklad má řešení 55 525, a druhý příklad 30 203. Pojďme se podívat na další odčítání. Kdybyste si chtěli udělat zkoušku správnosti, jak to uděláte? K výsledku přičtete menšitele a měl by vám být. Tento výsledek. Tak se dejte do práce. Máme? Tak řešení. První příklad 23 769, druhý příklad 30 670. Jdeme na další stránku. Násobení, takže přerušte. A podíváme se na řešení. První příklad 93 692. Druhý příklad 337 792. Pokud výsledky nemáte správně, chtělo by to se podívat na videa, která se písemným násobením zabývají. Tak, a jsme udělení, a tady. Nezapomeňte, udělení, proveďte zkoušky správnosti. Jenom pro jistotu víme, jak. Výsledek vynásobíme. A mělo by být toto číslo. Ano? Tak, dejte se do práce. No a ti, co poctivě udělali zkoušku správnosti, tak už vědí, jestli počítali dobře nebo špatně. No a ti, co se ani po zkoušce správnosti nedopočítali, no tak se pojďme podívat. Takže první příklad 16 605 zbytek 2 a druhý příklad má výsledek 5192 zbytek 33. Tak prošli jsme si sčítání, očítání, násobení a dělení v jejich písemné podobě. Pokud to jste měli dobře, mám radost, pokud ne, najděte si nějaké video, na kterým si připomenete, jak se která matematická operace řeší.